Přeji vám, mí sledující klienti a fanoušci, krásný večer 31. října roku 2025. Pro některé z vás to znamená, že budou slavit Halloween, a pro některé křesťansky založené klienty, lidi, to znamená, že v neděli bude 2. listopadu a to je pro nás tady v Čechách svátek takzvaných dušiček. Já tady držím lebku, trojrozměrnou lebku, coby symbol smrti. Ale Bible říká, že v prach jsme byli a v prach se také obrátíme. To říká Bible. A Bible nebo křesťanství také lidi učí, že žijeme jenom jeden život a potom jednom jediném pozemském životě jdeme do očistce pekla nebo ráje. A již se nikdy na tuto sem nevrátíme. Moje poznání je jiné. Existuje buddhismus a hinduismus a tyto náboženské starověké nauky říkají, že duše se inkarnuje a reinkarnuje sem na zem, do těla, do hmoty, dokola a dokola, dokud nedosáhne nirvány nebo plného osvobození od hmoty. A když vynecháme úplně náboženství, tak moje osobní zkušenosti jsou takové, že zemřelí, ty duše se odpojují od hmotného těla, co by 100 gramů hmoty. Některá duše ještě 7 dní se zdržuje okolo toho místa, kde zemřela, nebo okolo toho bytu, domu, kde žila, a některá duše už odchází za světlem tam do jiného světa. Přesto už v 10 letech se mi stal prokazatelně mystický zážitek, kdy jsem našla v 10 letech svoji mrtvou babičku, s kterou jsem žila celých 10 let v domácnosti, která mě vychovávala. A potom v podstatě traumatickém zážitku jsem v pokoji, jejím pokoji, kde žila, tak mě ta matka neuváženě asi 14 dní po její smrti dala pokojíček. A babička, ač jsem v té době ještě vůbec netušila, jak to je s tím životem mezi životy a životem po smrti, tak prokazatelně tam babička max teda rok chodila za mnou. Já nikdy jsem jí neviděla, ani obraz, ani mlhu, ani nic takového. Mrtví můžete cítit i čichem. A stávalo se mi, že jsem tu babičku, která měla takovou typicky medovou vůni, občas cítila i před domem. Později jsem chodila do rodiny, kde moje sousedka, kromě toho, že vykládala karty, které mě v 15 naučila, tak se tam dělaly i seance, neboť byla mladá vdova a její muž za ní chodil. Dělaly se tam prostě různé seance, které jsem později dělala také.
Zjistila jsem, do té doby jsem to nevěděla, že jsem médium. Médium jsou osoby, které mají zvýšenou citlivost a vnímají neviditelný svět, jemně hmotný svět. Stal se mi v 18 letech takový zážitek, že jsem musela navštívit odborníky, ale o tom vám tady dnes povídat nebudu. Budu vám povídat o tom, že s mrtvými se dá navázat dialog. A například, když tedy nevezmeme nějaké spirituální seance a když nevezmeme v potaz, že jsou média, kteří se umí napojit na duši zemřelého. Když se umíte napojit na duši živého, není potom problém se napojit na duši zemřelého. Existují, já osobně znám 4 možnosti, jak mluvit se zemřelým. Jednak je to spirituální seance, jednak je to pomocí karet, protože můj hlavní nástroj je vlastně moje prodloužená ruka vědomí, jsou karty tarotový. A pak je to rodinné nebo systemické konstelace, kdy na zakázku člověka si tam stavíte rodinu, zástupci rodiny, mámu, tátu, babičky, dědečky, praprababičky, prapradědečky. Může tam být rod 9 kolen a to jsou lidé už dávno, třeba i 100 let po smrti, kteří tam najednou se úplně jasně a signifikantně zjevují. Teď jsem v sobotu měla konstelaci, kdy se tam děly zvláštní věci, kdy v naprostém na tom placu morfický pole té rodiny, takzvaný, tak to bylo v místnosti, kde byla i kuchyňka. Předminulé, když tam bylo pár mrtvých, tam z ničeho nic začala téct voda a nešlo zastavit. A teď minulé tam normálně pochodovalo nádobí v kuchyňské lince. Zrovna jsem konstelovala velký těžký trauma zastřeleného otce a ten otec, který tam měl toho zástupce, tak v té době tam normálně pochodovalo nádobí v zavřený lince. Pro lidi, kteří jsou neznalí, tak se to opravdu toto může dít. A já vím, že vy, lidi, kteří se na mě budete dívat, máte spoustu traumat a spoustu mezních zážitků v podobě, jako já jsem v 10 letech našla, s kterou jsem žila, byla to v podstatě jako by moje matka, měla mozkovou mrtvici a zemřela ve vteřině. A já ji jako 10letá holčička našla ležet na zemi a věděla jsem už od prvního pohledu, že je definitivně mrtvá a bylo to velký trauma. Spoustu lidí má takovéto trauma v podobě mezních životních situací, kdy člověku šlo doslova o život a nebo jeho blízkým. Například jsem si zažívala 5 let, kdy jsme bojovali s mojí dcerou o její život, kdy měla opravdu dohromady zhruba 120 až 150 zástav oběhu a dechu a byly to opravdu traumatické zážitky. A nejsem sama, není to teďka o mně, ale dokážu se nacítit a mám empatii k lidem, kteří si zažili 1, 2, 3, 4, 5 traumat ohledně života ohrožujících stavů, ať je to hospitalizace, náhlý úrazy, autonehody, operace, kterých se nepovedly, komplikace po operacích, komplikace při porodech, prostě opravdu života ohrožující stavy. A takovýchhle traumat lidi si to neuvědomují, protože to vytěsňují, máme spoustu. A
jedno z velkých traumat je, když vám samotným o život, ale pokud se na mě díváte, tak jste to přežili a žijete. A lidi si neuvědomují, že i když jde o život jejím blízkým, s kterými mají velké citové pouto, takže to jsou taky traumatické zážitky, když vám zavolají, vaše dítě mělo autonehodu, váš otec se oběsil. A protože pracuju s traumatem a byť ty lidi si objednávají na začátku výklad karet, tak ty traumata se mi ukazují v kartách, například v archetypu věže nebo archetypu smrti. Lidi to většinou popírají, protože s tím traumatem si neumí poradit a v tom popírání, aby je to nebolelo, se takzvaně depersonalizují. To znamená, že se odosobní od toho zážitku a nebo se disociují. To znamená, že se odpojí sami od sebe a žijou na přežití. Žijou jako roboti laicky, žijou na autopilota. I to mě kdysi potkalo, než jsem byla schopná si zpracovávat tolik utrpení a smrti, jaký jsem v životě já zažila. Vím, a je to nepřenosné, je to opravdu nepřenosné, dokud to někdo nezažije skutečně v realitě, tak si neumí dost dobře představit, jaká bolest to je, když najde v dětství mrtvýho rodinného příslušníka. Mně ve stejný rok, kdy mi zemřela babička, zemřel bratr, kterého jsem neviděla. Zemřel po porodu na Bulovce. Pamatuju si jenom, jak jdu s tátou za ruku z Bulovky a jak můj velký táta, svalnatej, celou cestu pláče a já držím tou malou rukou jeho velkou ruku a vím, že jsem přišla domů, kdy už byl pro mýho bratra Honzu všechna výbavička, kočárek modrej a můj bratr zemřel a neměla jsem možnost ho ani vidět. Pro moji mámu a pro tátu to bylo taky trauma. Nenarozený děti, potraty jsou trauma. Trauma je, když vám zemře dítě po porodu, když vám později, kdykoliv zemře vaše dítě, když vám zemře mladá máma, když vám zemře táta, když vám zemře sourozenec, když vám zemře vlastní dítě. A já vám chci říct, že protože taky stárnu a už nemám tolik sil, tak si vycvičuju svoji žákyni, která má a bude mít jméno Arven. Vycvičuju ji tak, aby všechno to, s čím jsem se setkala, propojila, aby z části, pak si najde určitě svoji svébytnou cestu, uměla to, co já. A má vlastně, tady můžete vidět ten svůj web z počátku, první půl rok. Její služby písemné jsem nabízela na mém webu Anie Kartárka. A když jsem viděla, že je opravdu šikovná, tak jsem jí udělala vlastní web arven-osud.cz. Ten web spravuji já, platby přicházejí ke mně, ale veškeré to poselství, veškeré ty věžby, veškeré ty zprávy a diagnostiky dělá Arven. Já jenom dohlížím. Říkám to proto, že je to záruka, že to není podvod, máte tam obchodní podmínky, dostáváte potvrzení, že jste si objednali, dostáváte a i tam je číslo účtu, které je moje. A já vám chci říct právě proto, že dneska je ten Halloween a že zítra budete, zítra v neděli jezdit možná na hroby, k urnám, nebo jen tak vzpomínat a zapálit si svíčičky,
tak vám chci říct, že každému, komu už umřel otec nebo matka, v těchto dnech bývá smutno. Mně otec zemřel, když mě bylo 37 let a maminka mi umřela před 7 lety. Člověk se s tím vyrovnává různě, když mu umřou rodiče a takzvaně osiří. A víte, myslela jsem si, že sirotek, samozřejmě to dítě v nás, nebo skutečný dítě, který osiří, že je to velmi smutný, ta situace, protože nemá rodiče. Ale komu rodiče nezemřeli, se mi možná bude posmívat, ale mně bylo 50, když mi zemřela máma a moje vnitřní dítě, které říkám Janička, najednou se stala sirotkem a velmi trpěla. Velmi trpěla a opravdu jsem rok truchlila za maminkou, ač mi bylo 50. To dítě ve mně ztratilo maminku. A z původní rodiny už mi nikdo nezbyl. Pak se v tom různě plácáte a když má ten neboštík, ta zemřelá máma nebo zemřelej táta, narozeniny, řekla bych, že nejhorší jsou první narozeniny po smrti mámy nebo táty, pokud jste k nim měli blízký citový vztah a znali jste je a záleželo vám na nich, tak bych řekla, že ze zkušenosti, že nejhorší jsou jejich první narozeniny, kdy už jim nemůžete popřát všechno nejlepší a hodně zdraví. Pak možná si vzpomenete z té setrvočnosti, že mají svátek. A pro ty z vás, kteří prožíváte Vánoce, já naštěstí teda ne, takže první Vánoce jako sirotek jsem nebrala tak vážně, ale musím říct, že moje děti, jak jsme byli zvyklí, že jsme opravdu celý život Vánoce trávili s mojí mámou nebo babičkou mých dětí, tak první Vánoce, moje matka zemřela v únoru a tak naštěstí uteklo 10 měsíců, že už se člověk s tím vyrovnává, ale najednou první Vánoce bez té babičky, která považte, mýmu synovi bylo 27 a dceři 18, když zemřela a celý život byli zvyklí, že babička na Štědrý den přichází kolem 4. a hrajou si s ní a zpíváme, děláme blbosti, papáme a různý ty zvyklosti a dárky, tak je to opravdu to místo u toho stolu prostě, pokud takhle máte vřelej citový vztah k mámě nebo k tátovi, tak to místo pro vás i pro vaše děti opravdu citelně chybí. Ne každý má blízko takhle k mámě nebo k tátovi. Pro některé lidi jsou rodiče jenom zdroj peněz třeba. Jo? A nebo ani to ne. Někdo, teď je nějak v módě, posledních 70 let sleduju, že matka neudělá to a to, otec není takovej a makovej, tak se děti odřezávají od svých rodičů. Vůbec si neuvědomují, jak strašně moc si škodí z různých důvodů. Protože pokud je otec ten, kdo vás plodil, dal vám život a matka ta, co vás porodila, dala život a ač udělali všichni strašně chyb jako rodiče, je to vaše krev a jsou to vaše geny, tak si člověk strašně škodí, když odmítá rodiče. Spoustu lidí v našich krajinách smrt tabuizuje, jako kdyby nebyla, potlačuje. Přitom smrt patří k životu, jako život patří k smrti a kdo se bojí smrti, bojí se i života. A já vím, že si kolikrát člověk řekne, když mu umře někdo blízký, a mluvím vážně ze zkušenosti, toho, že mu umřeli rodiče, sourozenec i dítě,
i kamarádi nakonec. Dostávám se bohužel do věku, kdy už i mý vrstevníci umírají pomalu. A bude hůř. A já vám chci říct, protože mám 3 kamarádky, který mají ještě rodiče, ještě mají matky. A musím říct, že když mi zemřela matka před 7 lety, tak lidi, kteří matku měli, se do mě vůbec neuměli vžít, proč truchlím, proč nejsem týden schopná ničeho, proč jsem 3 týdny na neurolu, proč nemůžu pracovat, proč nemůžu spát, proč 2 týdny po smrti, 2 týdny po pohřbu jdu sama do máminý garzonky a úplně sama celou tu garzonku vyklízím a bylo to hrozně těžký, náročný období a lidi, který jim nezemřela máma, táta a neměli k ním takhle blízko, tak mě vůbec neuměli pochopit, vůbec. Ještě třeba měli i blbý keci, že mě to naprosto dovádělo k zuřivosti, když si v době toho truchlení opravdu má být rok po smrti, opravdu. Nic se nedá urychlit, minimálně půl roku po smrti opravdu blízkého rodinného příslušníka se má a truchlí se půl roku minimálně, až rok, tak jak to kdo cítí, jak s tím nakládá a mě v té době rozzuřovaly kamarádky, který všichni měli rodiče, sourozence, hovno se jim dělo, nezažili traumata a ještě do mě jako rejpali, proč půl roku po smrti matky mě vadí keci o matkách. Protože, teď nemluvím, když jsem stavěla konstelace a byla jsem terapeut, mluvím o svém civilním životě soukromým, kdy si kamarádky stěžovaly na matky na úplný hovadiny a matky strašně soudily, odsuzovaly, stěžovaly se a já jsem se tomu velmi vymezovala. Říkala jsem jim do prdele, buďte šťastní, že ještě tu mámu máte, že vůbec existuje, že ji můžete zavolat. Buďte šťastní, že vám matka vynadá. Kdo jiný vám může vynadat v tomhle věku, než máma a táta. Buďte za to rádi a vůbec si nestěžujte. A vůbec mě v té době nechápali. A říkala jsem si a pochopila jsem plně, že člověk, který mu ty rodiče nezemřou, který to nezažije, tak je to prostě nepřenosný a nezdělitelný a že to nemá cenu s nima řešit. To samé je nezdělitelný, jaká bolest to je, když vám zemře sourozenec. Náhle, když vám zemře dítě, když vám zemře z ničeho nic, třeba velmi blízká přítelkyně, což se stalo třeba mojí matce a ta truchlila, že už to potom nerozchodila a už jí tu přítelkyni celoživotní žádná jiná kamarádka nenahradila. Některý lidi jsou prostě nenahraditelní a podle mě je to zrovna máma a táta, pokud nebyly vyloženě patologické osobnosti. A nenahraditelný je to jedinečný dítě a ať byl jakýkoliv ten sourozenec. A tak jsem Arwen, kromě toho, že Arwen umí channeling, umí taroty, neumí dělat seance jako já, kdy opravdu, když mi přicházeli lidi na osobní konzultace, tak mi občas sebou přivezli třeba na rameni nebo za nima stála ta takzvaná reziduální energie zemřelých. To se mi opravdu dělo roky, protože roky jsem měla kancelář, roky jsem měla centrum poznání, ty lidi za mnou osobně chodili a neříkám, že všichni, ale prostě ty lidi přišli a já říkám, prosím vás, za váma je energie, vám zemřela matka. A je zajímavý, a ty lidi jsem neznala. Teď si vemte, že mě prošlo 10 000 lidí vlastně osobní konzultací a terapie má. A já jsem dopředu si nezjišťovala, kdo to je, co to je, prostě se objednali platbou a šli na osobku. A ty lidi z toho byli úplně vyjevený, jak to můžu vědět, že to tak je,
že máma umřela před měsícem, před 3 měsícema, před půl rokem. A já jsem to neomylně vždycky vycítila. Protože když jste médium, tak prostě tu energii cítíte. Ta energie za váma chodí takzvaně jako stín. A pak, pokud přijdete k někomu, jako jsem já, do osobního pole, do takzvaného morfického pole, ještě vemte si, že stavím ty rodinný konstelace, tam je běžné, že se mluví s mrtvými, běžné. Já vás nechci přesvědčovat, takhle to prostě je. Pokud jste nezažili nikdy rodinné systemické konstelace nebo práce s touhle energií, nemusíte tomu věřit. Já vím, že valná většina lidí jsou materialisti, ateisti, kteří nevěří vůbec ničemu. V pořádku, já vám to nenutím. I přesto to božské a moudré v nás by vás mělo našeptávat, že život smrtí nekončí a že po smrti se coby energie s energií opravdu v jemně hmotném světě, v tom jiném světě potkáte. A já vám chci říct, že kromě metod, které jsem vám uvedla, ještě jedna metoda, a to je takzvaný channeling. Já osobně channeling neumím, nebo možná, že ho dělám a nevím, že je to channeling, ale Arwen pracuje s tarotovými kartami, nepoužívala nikdy kyvadlo, jako já jsem vyzkoušela opravdu všechno. Zeptejte se na cokoliv, co je za pomůcku věštící nebo diagnostickou, všim jsem prošla, všechno jsem vyzkoušela. Já jsem se narodila snad s těma kartama v ruce, ale je krásný, že každý jde tou svojí cestou a Arwen dělá channeling. Channeling znamená přijímání poselství mimo smyslově. K tomu si dopomáhá taky tarotama, ale je to přijímání z takzvaného kanálu vědomí. Já jsem kdysi měla takový jakoby pomyslný trichtýř tady nad korunní čakrou a když jsem se ukolejbala do nižšího prahu vědomí a třeba jsem někde byla, říkám, hele, mám trichtýř, rychle, ptejte se na cokoliv, co vy víte a co já nemůžu vědět. A tam byli třeba 3 lidi, 10 lidí a házeli to na mě a já prostě mě to tam teklo do té hlavy. Jo, že to je úplně, že se mě lidi báli prostě, co jsem všechno věděla. A dávala jsem vzkazy mrtvých a běžně při konzultacích jsem dávala vzkazy. Teď to po mně přebírá pomalu Arwen. A já jsem vám chtěla říct, když je dneska Halloween a ty dušičky, že máte možnost využít této služby, kdy navštívíte www.arwen-osud.cz internetový obchod a tam si vyberete z těch možností zpráva od táty z jiného světa nebo zpráva od mámy z jiného světa, kdy tazatel při té objednávce můžete si objednat buď jedno nebo druhý, nebo můžete objednat obě zprávy, pokud už nemáte jako já ani mámu, ani tátu. A na konci objednávky vyplňujete svoje křestní jméno, datum narození a křestní jméno, datum narození a datum smrti toho táty nebo mámy. Pokud nevíte přesné datum smrti, určitě rok smrti. A do 7 dnů od zaplacení, když zaplatíte obratem, tak do 7 dnů. Do 7 dnů znamená, že už to může být zítra, v neděli, v pondělí. Já jsem Arwen upozorňovala na to, aby si teď nic neplánovala, aby věděla, že jsou lidi citlivější, vnímavější, že je pravděpodobné, že bude dost objednávek. Také tuto službu nabízím poprvé. Vemte si, že jsem známá tolik let a
Je to poprvé, co to nabízím písemnou formou. Já totiž nerada píšu. Já raději mluvím, přednáším nebo osobně s vámi komunikuji. Arven ráda píše a spoustu z vás uvítá, že si tu zprávu, ten vzkaz, to poselství odjinud přečte v klidu. Takže pokud máte zájem, objednáte jako v jiných e-shopech, dáte do košíku mámu, vrátíte se na tu základní stránku, dáte do košíku tátu, vrátíte se, můžete k tomu dát i věžbu na příští rok. Jedna zpráva, ten channeling, ono se to nezdá, ona je vlastně ta zpráva odjinud, je krátká, 1, 2, 3 věty, jenomže to je zkrácená forma. Ono se to nezdá, ale ten člověk se musí vyklidnit, napojit na vás, napojit na neboštíka, v podstatě napojit se najednou na obě bytosti, vnímat, přijímat tu zprávu, co vám ta máma, ten táta přímo vám vzkazuje. Může se stát, že to bude neutrální zpráva. Může se stát, že se zlobí, že jste něco udělali, co nechtěl, třeba s jeho pozůstalostí, s jeho barákem, nebo s tím, co říkáte o nich, že třeba dokonce i pomlouváte, nebo škodíte jim jako jiným lidem. A může se taky stát, že ač to nevypadalo, že vám nikdy táta neřekl, já tě miluju. Mně třeba nikdy táta neřekl, nikdy, já tě mám rád. Mně to nikdy táta z očí do očí neřekl. Nedočkala jsem se toho. A může se stát, že, a to nejsem určitě sama, komu nikdy táta ho neobjal, tu svoji holčičku, nebo toho svýho chlapečka, ať měl kolik dětí, to je jedno, já jsem byla jedináček, že mě umřel teda ten bratr, ale a pro matku jsem nebyla dost, protože jsem neměla penis, takže dokud jsem to nevěděla, tak jsem se jí pořád chtěla zavděčit, než jsem prohlédla tu hru, že penis nemám a mít ho nebudu a že pro matku holt nikdy nebudu dost dobrá a že to je její problém. Ale pro tátu jsem byla jeho krásná, chytrá holčička, ale přesto mi nikdy neřekl, mám tě rád. A může se stát, že když to jejich ego, ta jejich osobnost opustí to tělo po smrti a už jsou jenom duše bez ega, že ta duše vidí, že vám to chybí. A zrovna teď, letos, vám bude chtít vzkázat, že je na vás pyšná ta máma nebo táta, že vás má rád, nebo že za váma stojí, nebo naopak to může být nějaká plytká zpráva, a nebo naopak, že se zlobí a že máte udělat něco jinak. Já nevím. Každý jste měl různou mámu, různýho tátu. Některá máma zemřela mladá, nevědomá, dokonce zlá. Ještě hůř, když nezemřeli na nemoc, na stáří, ale na sebevraždu. Využijte tuto možnost, protože to je, říkám, web, který spravuju já tu službu dozoruju, nepustím tam hovadiny, zaručuju, že jen tak někam neposíláte 600 a nedostanete odpověď, jsem to já. Navíc tam máte obchodní podmínky. Hičo, neschovávám se nikde, nejsem neznámá Máňa. Tudíž dejte si pozor na všechny podvodníky, který jste kdy nikdy neviděli, nemají na webu ičo, nemají na webu nebo na Facebooku nebo na Instagramu obchodní podmínky. To jsou všechno podvodníci. A říkám vám o tom roky. Tady máte záruku, že objednáte, zaplatíte, mám dokonce reklamační řád. Co je Arven stránky, můžu odpřísáhnout, že nebyla jediná reklamace. Že tak, jak to pošlete, tak, jak Arven stíhá, někdy se třeba necítí dobře, tak to nedělá. Víte, etický je, že to není za každou cenu, teď se necítím dobře, teď to nevnímám, teď nepřijímám, tak aby byl klid, tak vám tam něco nahňahňá. Pracujeme eticky. Tudíž
zpráva od mámy, zpráva od táty, ta služba stojí pouze 600 korun a potrvá do konce listopadu. Pak už ono je to velmi vybíjející, unavující a vyčerpávající. Takže jsem slíbila Arven, že to bude jenom měsíc do konce listopadu a že potom to sundáme a že to příležitostně případně dáme na Den matek nebo na Den otců zase. Že jako nebude to non-stop, jo, protože to by se mi zničila tu holku za chvilku. Tak, chci vám říct, abyste neuděláte vůbec špatně, když si zapálíte každý den, teď je to takový pochmurný, každý den, když zapálíte za své všechny zemřelé svíčku, tu dušičku, aby věděla, kde je to světlo. Pokud zemřeli traumaticky, že můžete vyhledat odborníka, že jsou tady krizové linky zdarma, že je tady krizová intervence v rámci psychiatrických nemocnic, že si můžete zpracovávat ty traumata třeba v těch rodinných systemických konstelacích, nebo pokud nechcete toto, tak existuje metoda, kdy opravdu terapeut, profesionál dělá metodu EMDR. To jsou ty kmitočty očních pohybů. To jsem sama zažila a je to fenomenální. Ale abyste věděli případně, tak vytruchlíte, protože je vám líto vás. Pravdou je, že především litujete sebe a je to v pořádku. Nikdo jiný vás nepolituje. A je dobrý vyrovnat vztahy s mrtvou mámou a s mrtvým tátou, abyste věděli, jestli třeba je všechno v pořádku nebo jestli se na vás třeba zlobí a co se jim teď nelíbí. Víte, nás nemá nikdo jiný kritizovat a hodnotit. Pouze máma, táta a šéf. A ať vám je 20, 30, 40, 50 nebo 60 skoro jako mě, je úžasný dostat zprávu odjinud. Od neutrální osoby, která vás v podstatě nezná, která se vás jenom dotkne, vlastně si stáhne ty informace z vašeho pole, naladí se v jiném světě, v jemně hmotném na neboštíka a předá vám poselství, pošle ho dál. Nelze to zadarmo, jak byste třeba někoho vás mohlo napadnout, protože zrovna včera jsme s Arven byli na takový meditativní procházce. Povídali jsme si o tom tématu, protože si myslím, že každýho mám co naučit, i mimo kamery a mimo skupiny a mimo klientelu, takový ty budoucí opravdu ty průvodce, že nikdy to sebepoznávání a ta moudrost toho zažitýho nekončí, protože kdokoliv si z vás myslí, že už všechno ví, všude byl a že už mu je všechno jasný, tak se obávám, že opak je pravdou. Já se učím celý život. Nestačím žasnout třeba v konstelacích, co potkávám za příběhy, fenomény. A povídali jsme si o tom, protože každý začínající má takový pocity, jako že chce pomáhat, je v pomáhající profesi a jestli to není moc peněz. A já jsem jí říkala, že existuje rovnováha a příjem a výdej. A když Arven má ekonomické vzdělání, jako já, a já jsem jí říkala, že kdyby to stálo 100, tak bude 100 000 objednávek, protože každý tu 100 pošle, kdo mě uvidí. A že se to musí nějak eliminovat, abych ji nezničila. Takže já vám to jenom nabízím, ale upřímně, a to mi věřte, je mi úplně jedno,
jestli tu službu využijete nebo ne. Děláte to pro sebe. Já jsem tady měsíc nebyla naživo, naposledy po pořadu Máte slovo. Měsíc jsem se vám neukázala a tak jsem přišla vás pozdravit, že žiju, dýchám, jsem, že pracuji především pro tu placenou moji duchovní skupinu, uzavřenou na Facebooku, že už bude to rok, co ta uzavřená, placená skupina je. Stále vám říkám, vstupte do ní, protože za každý měsíc stojí 300 korun v té skupině. Ty účastníci mají poloviční cenu konzultací a výkladu karet. Mají tam spoustu videů, přednášek, učení a kromě jiného se jenom ti mohou zúčastňovat systemických konstelací. Takže se to vyplatí a ta cena, co každý měsíc 300, tak se pořád zvyšuje. Není to jako Hero, kde už třeba je někdo, že tam rok, 2, 3 a vystoupíte a vidíte za jeden měsíční platbu 3 roky zpátky. Já jsem se prostě rozhodla, že všichni budou mít stejnou podmínku. To znamená, ty, co si zaplatili první půl rok 1800, tak vlastně by na tom byli byti, protože vy, když tam teď vstoupíte, tak oni už za ten rok dali 3,5 tisíce. Takže rok stojí 3,5 tisíce a když tam teď vstoupíte do té uzavřené komunity, tak uvidíte rok zpátky, že tam to zůstává v té skupině. Videa, přednášky, které mají hodnotu, například o zdraví, o osudu, o karmě, o psychosomatice. Jsou tam stovky příběhů z konstelací, jako kauzuistik. A například teď, až skončím, tak tam nasekám 5 videí o smrti. O smrti a všechny ty dotazy, které byste tady měli, jak člověk umírá, jak se s tím má vypořádat, jak to říct dětem umírajícím, co pohřeb, kam odchází duše, blá, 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 čakry, blá, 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 blá. Nebudu už to sem dávat. Teď prostě všechny tyhle videa, které jste možná kdysi viděli, dám do té placené skupiny. A pokud vás zajímá jakýkoliv informace ohledně fenoménu smrti, práce s duší zemřelých, fenomén život mezi životy, jak je to před inkarnací a tak dál, vězte, že těchto 5 videí to všechno obsahuje a pakliv, že vás to opravdu zajímá a jste nad míru smutný, tak vám doporučuji, abyste navštívili moje webové stránky www.aniekartarka.cz. Tam v menu najdete duchovní skupina, vyplníte objednávkový formulář